Dobrý den, vážení diváci, vítejte u třetího podcastu tady na Příznacích transformace. Vzhledem k tomu, že se vám předchozí podcasty celkem líbí, tak v tom budu určitě pokračovat, protože mě to taky baví a tady ta uvolněná audio forma si myslím, že je dost zajímavá a jsem rád, že se v ní řeší takový celkem běžný témata. Dneska jsem chtěl se bavit o tématu hudba, co pro mě vlastně hudba znamená a co taky může hudba znamenat pro vás, protože hudba je v našem životě velice důležitá. Máme spoustu informací ohledně toho. Nějací lidé to třeba berou v rámci tóniny, zvuků a tak dále. Já bych to chtěl brát z takového toho laického hlediska, čili dneska se bavit víceméně o hudbě, protože to sleduju u sebe dost, protože hudba je přeci jenom odraz toho, co uvnitř cítíme. Proto se dost často ta hudba mění a stejně jako u předchozího podcastu, kdy jsme se si dělali úvahy nad tím, co je vlastně pro nás jako dobré, jestli měnit své názory nebo zůstat stejný, tak dneska bych to bral i v rámci hudby. Jestli je dobré za rytě poslouchat pořád to samé, vybrat si styl od malička a ten prostě držet až do konce života, nebo ten styl měnit. Vynechme lidi, kteří poslouchají třeba rádio, protože ty sice si vyberou stanici, která hraje určité písničky, třeba jazz nebo české písničky, rock, našel jsem i repové rádio, takže tam to já tolik neberu, protože si nevybíráme, co posloucháme, proto moc nemusím televizi ani rádia, protože já chci se dívat a poslouchat na to a poslouchat to, co chci já. A to je, si myslím, v tomhle důležitý parametr, jestli tedy chceme poslouchat to, co chceme my, jestli si scháníme hudbu, jestli si vybíráme hudbu, protože já jsem zrovna jeden z těch lidí, kteří bez hudby opravdu téměř nedokáží žít. U mě neustále hraje hudba, když to lidi kolem mě obtěžuje, tak si to dám do sluchátek. Když jsem, když jsem bydlel ještě u rodičů, tak tam fakt hudba běžela furt. Dokonce, když jsem šel z do kuchyně, tak jsem si pustil hudbu na mobilu, takže vlastně Neustále jsem byl v té hudbě, neustále mi pomáhala. A třeba i v rámci duchovního rozvoje, to byl pro mě jeden ze zásadních způsobů získávání informací, tedy skrze hudbu, což je celkem paradox, nebo spíš ne, vzhledem k tomu, že mám hlucho němé rodiče, takže tam u nás vlastně hudba nikdy neběžela, je nezajímá, neznají, ani bohužel ji znát nemůžou. Uh, takže ví třeba, co já rád poslouchám, ale vlastně uh, třeba koho rád poslouchám, ale neví, jak to zní, což je docela takový, jsou dost ochuzení a právě proto asi jsem tu hudbu, jsem tu hudbu tolik zbožňoval, když jsem viděl to, že oni to poslouchat nedokážou, ale uh, zpátky k tématu, Uh, prostě hudba byla vždycky pro mě velice důležitá a dost často se během života měnila. Já jsem samozřejmě v rámci hudby, nebudu počítat nějaké pohádky nebo, uh, nebo koledy nebo něco jako malý, až ve chvíli, kdy jsem si opravdu rozhodoval, co budu poslouchat, tak jsem vlastně začínal na uh, Danielu Landovi, uh, co si pamatuju zpětně, možná ještě dříve, než jsem přišel na toho Eminema, tak vlastně pro mě to byl Daniel, Landa, Eminem, Linking Park, úžasný, a pak třeba Tři sestry. A to bylo takhle, jako do, takhle do začátku, pak jsem hodně poslouchal Pink, úžasná zpěvačka, a právě bylo zajímavé vidět, jak se, ty, jak, se ta, jak se ten hudební žánr mění. A tohleto téma mě právě napadlo, protože jsem teď začal poslouchat Johnny Cashe, který jsem teda poslouchal delší dobu, a začal jsem poslouchat Boba Dylana. A nebo tedy poslouchám takové klidné, instrumentální, hip-hopové tóny. A prostě je právě, zajímavý, je právě zajímavý vidět, jak ta hudba je odraz. Čili já jsem většinu života poslouchal agresivní hudbu, ne nějak úplně jako takovou tu metalovou blicí, ale prostě takovou tu tvrdší hudbu, která právě ve mně vyvolávala ten vztek, dostávala ze mě vztek, který jsem v sobě, v sobě ukrýval, potlačoval. Písničky od Eminema ve mně vyvolávaly emoce, skryté, negativní emoce. No a když byla někdy nálada, tak jsem si pustil něco veselého. No a tam právě je krásně vidět, jak ta hudba vlastně zacadlí to, co máme uvnitř, protože znáte to, když třeba máte nějaké oblíbené album, nějakého oblíbeného interpreta a líbí se vám tam třeba, já nevím, pět písniček z deseti a když se na, když si to posahnete třeba za rok nebo za dva, tak se vám zase líbí třeba dalších šest, ale jiných písniček třeba úplně, nebo prostě mění se to nebo třeba když chcete něco poslouchat, tak to teď přeskočíte, protože to nechcete slyšet a pak najednou si ji pustíte a, jo, a posloucháte ji celý den. Což je právě zajímavé to takhle sledovat, vlastně odkrývat, co to v nás odkrývá, protože já jsem byl vždycky na takový ty melancholický písničky, pak jsem pomalinku přešel na ty, na ty agresivní, jako třeba, jako třeba Enter shikary, což já jako agresivní moc neberu, i když se tam občas zařve, ale je to taková písnička, která opravdu ze mě dostane energii a když si ji pustím, tak je to úplně nejlepší k práci. Enter Shikari Eminem pro mě k práci. Linkin Park bohužel ne, protože ty se hodně zjemnili. Vlastně první dvě, dvě Alba Hybrid Theory Meteora, to je prostě pecka. U Minutes to Midnight už jsem si říkal, jestli se nedějí srandu, ale vzhledem k tomu, co vycházelo, pak dále, tak to Minutes to Midnight ještě považuji za lepší. Co se týče One More Light, co vyšla vlastně v pár, pár měsíců vlastně před smrtí Čestra Benningtona, tak to už pro mě poslouchat nešlo, protože to už byly pro mě cajdáky. Takže prostě úplně si pamatuju živě, jak jsme s bráchou měli počítač a vedle na okně na parapetu jsme měli rádio, takový černý, co nám koupila Babi z Moravy a tam jsme si ladili Kiss Proton v Plzni, u Plzně a poslouchali jsme vždycky tu jejich Pepsi Chart, nebo co to byla, nebo doufám, že Pepsi Chart není na, na Evropě dvě, nebo, ale poslouchali jsme takový to top 20, co bylo vždycky večer. A bylo zajímavé, že to bylo samozřejmě v době, já tady mluvím jako nějaký stařík, ale bylo to v době, kdy internet moc nebyl, stahování písniček bylo s vytáčeným internetem takový, že, že vás to stálo neskutečný peníze, než se stáhlo těch 5 mega, což třeba trvalo půl hodiny. Takže, jediná možnost, jak se dostat k těm našim interpretům, bylo právě buď tohleto rádio, anebo německý satelit, který si naše rodiče nechali instalovat, protože jim o ten zvuk vlastně nešlo. Takže naše česká televize měla čtyři kanály, zatímco na tom německém satelitu jich bylo třeba 80. A tam byla vlastně MTV německá a Viva, to si pamatuju. A si pamatuju vždycky, když jsem seděl, třeba jedli jsme, nebo jsem něco dělal v kuchyni a právě nechávali jsme to běžet, tyhle ty hudební kanály, teď máme třeba Očko a tak dále. A teď jsem tam slyšel, jak začíná Eminem, tak jsem rychle všeho nechal. Běžel jsem, sedl jsem si uh, na bobek prostě uh, před televizi a díval jsem se na Cleaning Out My Closet, to mi vlastně když ta písnička vyšla někdy v roce 2001 nebo 2002, tak to mě bylo takových 11-10 let. Takže vlastně to jsem tam úplně to žral prostě, proto taky z toho vlastně vznikla ta angličtina. O tom jsem chtěl taky krátce mluvit, protože teď jsem překládal vlastně Valery Uvarova a lidé tedy byli velice překvapení z toho překladu, já jsem z toho moc, moc nadšený nebyl, protože mi to nešlo a rozhodně bych se hodnotil tak 50% výkonu toho, co jsem schopný, protože jsem byl nervózní, je to náročný, zadrhával jsem se, no zkrátka nebyl jsem se svým výkonem spokojený, ale psala mi paní, jestli právě uh, ta moje angličtina, jestli to je ukotvování v morfogenetickém poli, jako psala Zelenka, což mě docela jako, jako, pobavilo, protože v dnešní době opravdu lidi všechno řeší obrovsky, jako duchovně a nějaký ukotvování v morfogenetickém poli, když právě když právě ironicky moje vlastně jedna z největších schopností je právě angličtina a to je taky vzhledem k tomu, že jsem měl minulou inkarnaci do Ameriky, takže mi to jde jako lépe, ale právě ironicky nejlépe jsem se naučil anglicky hraním her, dívání se na filmu, na filmy a poslouchání právě hudby. Jo, takže úplně ty běžné věci, nežádné ukotvování. Prostě jsem hrál hry od malička, různé strategie, RPGčka, tam, když vás zajímal ten příběh, tak jste prostě museli to pochopit. A ještě v tu dobu moc češtiny nejeli. A když už jste si teda sehnali češtinu, tak právě jste slyšeli anglický hlas a pod tím české titulky, takže se to dobře jako zapamatuje poslouchání hudby, že jo, když mě to potom zajímalo, tak si samozřejmě překládat texty. Nebyly třeba tolik stránky s textama, takže jsem dělal to, že jsem prostě to, to poslouchal, psal jsem si to, co jsem stihnul, když jsem to nestihl, tak jsem počkal, až písnička doběhne znova, začala běžet znova, dopsal jsem to, co mi chybilo, takže jsem ji třeba poslechl desetkrát, až jsem měl celý text a pak už jsem si skrz třeba slovník normálně, to, co jsem neznal, tak jsem si prostě překládal do českého textu. A bych tu písničku pochopil, když se mi opravdu velice líbila. A tam jsem se naučil nejlépe anglicky a ve škole bohužel jsem byl vždycky napřed, takže tam mě to opravdu nebavilo. Spousta učitelek ze mě byli hotový, protože jsem se vyloženě nudil. Všechno jsem vždycky uměl, a všechno jsem věděl. A oni nevěděli, co se mnou. Snažili se mě furt nachytat, snažili se mě furt vyzývat, dávat mi různá slova a čekali, až to nebudu vědět. A já jsem prostě vždycky všechno věděl a. Bylo to vždycky pro mě jednoduchý, proto se teď učím španělsky, protože chci umět ještě třetí jazyk, protože ta angličtina už pro mě není vůbec žádná výzva. Takže jenom jsem chtěl tohleto říct, že právě díky třeba Eminemovi, kterého jsem poslouchal od svých devíti let, vlastně s, s album The Marshall Mathers, který jsem dostal na VHS a na, na, na kazetu do Volkmena tak to jsem, si pamatuju, že jsme, že jsme, jezdili na Moravu autem nebo k moři autobusem, tak furt jsem to jel, jenom jsem vyměňoval baterky a furt dokola jsem měl tu jednu, tu jednu kazetu. Nerozuměl jsem ani, ani nil, ale prostě líbilo se mi to a samozřejmě se mi to i zarilo do toho, do toho podvědomí a proto pak bylo pro mě lehčí ty slova nacházet, takže Právě i díky té hudbě jsem, jsem se naučil výborně anglicky, samozřejmě filmy s titulkama, když máte anglický zvuk a český titulky, já jsem v životě viděl tak 20 česky mluvených filmů nebo tak, nebo lidé si třeba schánějí filmy v českém dabingu, já to, já to nenávidím, já to nemám rád, protože je tam snížená kvalita pro mě. Já vím, že třeba někdo řekne, že se rád u toho odpočívá, nebo já nevím, nebo je třeba unavený a nechce číst titulky, ale pro mě je to velice důležitá věc, a pak si to lidi nemůžu divit, že, že umím anglicky a oni ne. Takže je to pro mě velice důležitý faktor. Takže to bych určitě doporučoval pro rozvoj angličtiny, protože třeba Ava, když jsem mi uvrtal do hvězdn brány, která se jí začala velmi líbit. Tak když byla sama, tak se dívala v češtině a když jsem tam byl já, tak se prostě dívalo v angličtině. A opravdu po těch X sériích, co se dívala, tak jí ta angličtina šla lépe a prostě začala se s ní více zžívat, takže i tohle to beru jako dobrou, jako dobrý učení právě filmy nebo, nebo právě hudba, která, když slyšíte něco, co vás velmi fascinuje, co se vám líbí, tak je právě dobrý zjistit ten text, proč se vám to líbí, protože měl jsem kamarádku, která, kterou jsem vozil do práce, měl jsem u toho puštěný rádio, Eminema, ale ne na hlas, abych jí tím neobtěžoval. A když tam třeba byla nějaká písnička, která se jí najednou strašně líbila, že jí zesílila a úplně, jo super, tak pak jsem si přečetl ten text a řekl jsem jí to a vlastně sedělo to na její život. Takže vlastně z těch všech písniček, který slyšela, takže byla písnička, se kterou se stotožňovala, i když neuměla anglicky, nerozuměla ani slovo, tak vlastně se jí to líbilo, protože že podvědomě ten jazyk všichni umíme. Takže, to, takže ty, ten text, který se nám líbí, ani nevíme proč, tak je to text, který se s námi nějakým způsobem stotožňuje. Takže je dobrý si to zjišťovat. No, takže Takhle jsem já vlastně došel k tomu, že tedy umím anglicky. Zpátky k hudbě, jak jsem říkal, během toho života se mi to dost měnilo. Byl tam teda ty český věci teda neposlouchám tolik. Poslouchal jsem Divoký byl, Tři sestry, Landu a už mě téměř nic nenapadá, co bych poslouchal jakoby českého. Pak třeba rap, samozřejmě český, to je pro mě na suveréno revolta. Dříve jsem poslouchal ještě Marpa, což bylo, byl hrozný ego rap, ale ty jeho, ty jeho dnešní písničky už jsou docela dobrý takže to taky, ale jinak jako českou hudbu ve směs nemám moc rád. mi uh, Mně se prostě nelíbí a myslím si, že každý to má prostě jinak a já samozřejmě, když si někdo poslouchá českou hudbu, tak já, tak já mu to jedině přeju, já mu prostě neříkám, že, že to nemá poslouchat, že to není dobrý, já prostě respektuju každýho hudební styla, tak by to mělo být. Takže pro mě určitě vajkový styl je samozřejmě ten rap, hip-hop kdy jsem vlastně poslouchal toho Eminema, pak toho Suveréno Revolta, e, pak jsem poslouchal třeba H1.6, e, Drvivou menšinu, e, Disc Graphics, jo, a to bylo už to mládí, jo, teď jsem zůstal fakt jenom na tomhle, pak třeba Hollywood Undead poslouchám, což je rap s, s rokem, rap rock, což je vlastně třeba i Limbiskit, zatímco Linkin Park jsou, jsou, třeba Nu Metal, ale tam jsou taky složky právě Mike Shinoda, tam právě repuje a Chester tam, bohužel tedy už v minulosti tam občas zařval, ale pak už samozřejmě asi neměl v pořádku hlasivky, takže začaly ty cajdáky, což samozřejmě každý má právo na ten vývoj a to samý Enter Shikari, ty taky začaly jako agresivní hudba, pomalinku se předělali na ty cajdáky, ale to nový album, The Spark, tam je prostě, to je úžasný album, Mně se u nich teda líbí všechny písničky, ale Live Outside, kterou jsem sdílel i na Facebooku, ta je prostě nejlepší, nejlepší ze všech jejich písniček a klip je úplně úžasný, takže e, žít venku v, v, v překladu Live Outside, určitě si, si to najdete od Enter Shikari, protože hudba je naprosto úžasná, melodická, energická, a ten videoklip je naprosto skvělý a vlastně odráží dnešní společnost. A myslím si, že málo který klip je tak po té stránce toho rozvoje a celkově těch konspirací takhle, takhle, takhle dobře udělaný. Takže mě nikdy nechybí USBčko v autě, kdykoliv jedu sám, tak prostě jedu hudbu. Teď prostě mám toho Johnny Cash'e, pak třeba poslouchám Iron and Wine, tedy železo a víno, což je takový zpěvák, pak různé soundtracky, třeba soundtrack, jestli jste viděli film Útěk do divočiny, teď přemýšlím, Into the Wild se to jmenuje v angličtině, naprosto úžasný film podle skutečných událostí. Christopher McCandles se prostě rozhodl, že už nechce být otrokem, že ten život je o něčem, víc než jenom to, co nám předkládají a, ro a rozhodl se tedy cestovat z jihu na sever Ameriky a ten konec vám říkat nebudu. <laughs> tak tady vidíme, jak nás tady, tady odposlouchávají, protože mám vedle sebe vyplý telefon nebo jako neaktivní telefon a najednou mi to, mi tady vyskočil Google a je tady z jihu na sever Ameriky a americká občanská válka a vlastně Google mi začal vyhledávat, jo, protože jsem řekl, řekl jsem Google? Já nevím, jestli jsem řekl Google, ale prostě najednou mi to začalo vyhledávat to, co říkám, jo, takže prostě poslouchej nás furt, co si budeme povídat. Eh, takže tenhle ten film Zpátky nebo Útěk do divočiny, myslím, že se to jmenuje, podle skutečné události opravdu i, i ten režisér Sean Penn, což je vlastně herec, tak i, i, i jako vyspovídával lidi, kteří se s ním bavili, s tím Kristofem McKendlsem, dostal práva od jeho rodiny, šel i po té jeho cestě a ptal se těch lidí právě, takže je to velice autentický a ten film mě dostal, vlastně stál u, stál u začátku mého působení na svobodném vysílači, proto kdo mě poslouchá další dobu, tak ta písnička Society, tam bylo Society, crazy indeed, I hope you're not lonely without me. Omlouvám se všem, že jsem vás nevaroval, ale tahle ta písnička je právě z toho filmu a ten film je naprosto úžasný, takže taky jako doporučuju. Ale teď jsme tu spíš kvůli té hudbě, takže během toho života se mi to fakt dost měnilo. A teď už poslouchám spíše klidnější písničky v autě, třeba zase podle nálady, když jsem prostě naštvaný, nebo mě třeba štve provoz. Za volantem mám trošku občas problémy s, jako s řidičem. Nejsem takový, že by mi vadilo, že třeba někdo jezdí rychle, ale opravdu jsou lidi, kteří ohrožují, což já teda jezdím svižně, ale uh, myslím tím ohrožil, takže no, prostě dělají nebezpečné věci právě proto, aby aby se nemuseli omezit, čili omezí ty ostatní lidi tím, že mi tam vědou. Nebo znáte takovou tu situaci, kdy jedete a v dálce vidíte auto, který chce jet do vaší cesty a vlastně nevydrží to, věde vám tam a než se rozjede, protože samozřejmě šetří benzín, tak, tak vy musíte zpomalit třeba z 90 na 60 nebo na 50 a vlastně to už mi přijde velice nefér, protože vás vlastně ohrozí. Takže já když tam někomu vědu, vím, že třeba Jede trošku rychlejš tak prostě přidám, aby kvůli mě nemusel brzdit. Ale ty lidi jsou prostě velice sobečtí za tím volantem, takže mě vadí spíš ta sobeckost. Jo? Když třeba odmítají uhnout do j... a do jiného pruhu, když mají tam prostě volno, tak to mě jako dokáže naštvat. Takže si pak hned pustím takový ty uřvaný písničky. Držím volant, vlastně mačkám volant, hřvu si taky a snažím se to za sebe dostat, což je skvělá. Takhle to byl vlastně jediný způsob v minulosti, jak jsem ze sebe dostával hněv. To bylo to, co Ava hned od začátku, když jsme spolu začali být, tak to bylo něco, co mi už od začátku říkala, že musím ze sebe dostat hněv. A tohle byl pro mě jediný známý způsob, jak jsem to dělal. Teď už to dělám trošku jinak, více, ale předtím to bylo opravdu nějakých pět písniček, který jsem měl a kdykoliv jsem potřeboval ze sebe dostat hněv, tak jsem si ty písničky pustil, takže na to je to skvělý. Na tohleto, na tohleto upouštění emocí, což, sam, což, samozřejmě platí i v případě nějaké deprese. Nebo radosti, jo? Když máme radost, tak si prostě pustíme veselou písničku, třeba nějaký, můžeme disco, nebo prostě něco takového tanečního, co nás prostě naladí ještě lépe. Zvedne nám to, tu emoci, kterou máme v sobě. To samý vztek, to samý smutek, jo? Hněv nebo, nebo právě deprese anebo ne, a, a ta radost, tak to je právě to, co podpoříme okamžitě tou hudbou. A ta hudba je pro nás velice důležitá, protože lidé si neuvědomují, vlastně, kde všude tu hudbu slyší. Slyšíme to v rádiu, slyšíme to v práci, slyšíme to na nákupech, slyšíme to prostě v reklamách, slyšíme to v televizi, když si pustíme něco, takže ta hudba je kolem nás většinu dne. Málo kdo dokáže být v tichu. Já jsem rád v tichu, ale jakmile třeba něco dělám, jako že třeba uklízím, nebo děláme serté nebo prostě vařím, tak si k tomu rád pustím hudbu, protože mě to skvěle naladí a pak mi to všechno rychleji utíká. Ale ta hudba je opravdu kolem nás docela často a je třeba si všímat a přemýšlet a analyzovat, co vlastně posloucháme, protože můžeme taky poslouchat něco, co nám co nás negativně programuje, což já třeba takhle vidím různé ty písničky, třeba ten rock, který běžel v Americe uh, v těch 60., 70., 80. letech, uh, Led Zeppelin, ACDC, tyhle ty věci, kde prostě zpívají opravdu o tom satanovi, zpívají o tom, jak prostě uh, máte dělat věci, které vás negativně ovlivňují a prostě je to všechno pořádku chlastat, hulit, brát drogy a, a prostě dálnice do pekla, jo. To je prostě všechno, co nás programuje. Takže já tohle to moc nemusím, jako nikdy jsem nemusel, samozřejmě i třeba u toho Eminema taky dost filtrů písničky, které jsou temné, Už se mi prostě toliko nelíbí. E, takže i tohle to docela vynechávám, ale ta hudba programuje opravdu velice dost takže je dobrý to vnímat a dát té hudbě dát vlastně přiznatý větší moc, než ji dáváme. To samé, když si třeba lidi pouští televizi do pozadí, jak říkají, no to neposloucháme, a to máme jenom tak puštěný, jo. Nesmysl prostě. Právě, že když tomu nevěnujeme pozornost, tak je to mnohem, mnohem nás to víc ovlivňuje, než když tomu tu, tu pozornost dáváme, protože si to necháváme uh, ukládat do podvědomí bez, bez jakéhokoliv... Uh, vědomého zpracovávání nebo třídění, jestli je to dobrá nebo špatná, špatná informace. Prostě to posloucháme. Takže já jsem měl třeba kamaráda, který nedokázal být doma bez, jako bez televize a měl jenomé za zády, seděl u počítače, přišel domů, pustil televizi, sedl si k počítači, tam třeba seděl tři hodiny, hrál hry, ale prostě musel mít puštěnou televizi. Strašně, to bych nikdy asi nedokázal, protože když už teda televizi, tak se na ní vědomě dívat a vědomě přemýšlet nad tím, co nám tam říkají, co do nás vkládají, co se tam vlastně řeší. Jo, takže takovýhle ty věci do pozadí není podle mě úplně ideální. Takže nejenom ta televize, nejenom hudba, ale samozřejmě audio, celkově audio. E, I třeba to, co slyšíte, jak se baví lidi. E, třeba, když jsem byl jednou v takové restauraci, seděli tam dva, dva pánové starší, a opravdu bavili se a já jsem to nemohl poslouchat, protože to bylo tak strašně negativní, že i kdyby uh, jsem tam seděl s někým a třeba bych se s ním povídal a vlastně neposlouchal bych je nebo vědomě bych je nevnímal, stejně by mi tam nebylo příjemně, protože oni opravdu, to bylo něco strašného, že jsem, když si přišel, že si si objedám, tak jsem řekl, že ne, že se omlouvám a šel, a, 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 šel, a šel jsem pryč, protože tam nebylo za prvý, kde si jinde sednout a za druhý ty dětkové, to bylo fakt hrozný. Takže i tohle vnímat jo, a mít se rád. A neříct si, no, tak prostě tam, tam probírá, já to nebudu poslouchat. Budu se třeba dívat do mobilu. Jo. To tak stejně to na nás působí vzhledem k tomu, že i ty, i, i ty energie z nich vylejzají A dostávají se na nás, ovlivňují nás. A právě, když se začneme dívat do toho telefonu, přestaneme to vědomě vnímat, tak se do nás dostávají ještě, ještě hlouběji. Takže i tohleto je důležité vlastně poslouchat, co se kolem nás děje. A například i třeba v práci, když sedíte třeba na oběd a je tam více zaměstnanců, vašich kolegů, tak pokud si, si třeba sedáte blízko stolu, kde se řeší tyhle ty negativní věci, nebo něco, co se vám nelíbí, nebo když si prostě, když jsem si sednul a vedle ženský řešili prostě naprostý nesmysly. A vlastně hodně se nad tím emočně. Se do, se do toho pokládali. přitom to byly. Uh, jo, řeknu příklad, že třeba něco měli ve slevě a už to neměli. A oni tam dokážou 10 minut nad tím agresivně ho řekovat, co si to vůbec dovolujou a takovýhle, Tak já jsem si prostě sednul úplně co nejdál. Já teda musím se přiznat, že kdykoliv jsem si někde vybídal místo nasazení, tak je to vždycky vzadu v rohu. Uh, na střední škole jsem měl místo vlastně úplně v rohu na opačné straně katedry. Uh, vždycky jsem se vybíral místa v rohu v, v, autoškole to samý, takže já jsem vždycky chtěl být co nejdál od všeho, no, protože nechápu třeba ty lidi, co si prostě třeba museli sedět v první lavici a byli schopni i poprat, aby mohli sedět v první lavici. Samozřejmě to byli šprti, že jo. <laughs> Ale i tohle jo, je vždycky bylo pro mě důležité místo, kde budu sedět. Nebo třeba s Avou máme taky velký problém, když třeba někam jdeme a hraje tam hudba, občas dřve, občas třeba ani neřve, ale je to to rádio, kdy je na tom úplně to nejhorší, to, že vlastně lidé se přestávají dívat na televizi, přestávají, se, přestávají poslouchat rádio, co si budeme povídat, že z YouTube se stala jedna velká televize, jo, máme i stream nebo ty třeba nový molce, moltev, mol .tv. Jo, a lidé už tu televizi pomalinku opouštějí a to právě má za následek, že jim že jim klesají tržby vlastně reklamy jsou stále, stále levnější na, na ten prodej, protože se na to dívá furt méně a méně lidí, takže jich tam musí dávat víc aby je to uživilo, aby to uživilo ten provoz a tak dále čili ty reklamy se stále se, se prodlužujou znásobují jejich furt víc a víc a není nic lepšího než když přijdete do restaurace snažíte se třeba mít romantický oběd s manželkou a neustále slyšíte prostě užvanou hudbu, která je každých pět minut přerušená ještě užvanější reklamou. Takže my jsme i několikrát, protože se máme rádi, jsme prostě poprosili eh, toho, kdo nám tam obsluhoval, nás tam obsluhoval, jestli by to mohl vypnout. Jednou jsme dokonce byli eh, ve Vizovicích, myslím, že to bylo, jsme byli na tom slovanském sněmu. A tam jsme byli v takový naprosto nádherný prostě valašský restauraci, teď nevím, jak se to tam jmenovalo, taky něco u Valacha nebo něco takového. A nebo něco jako krčma. A fakt bylo neskutečné, že prostě venku jsme seděli, bylo tam krásně posezení, dřevěný sruby tam byly, všude ptáčci prostě, všude les, šustění stromů, ptáčci, naprosto panenská příroda, dřevěný, neopracovaný stoly, židle, jo. prostě opravdu, jako kdybyste jedli někde na statku venku, prostě mezi tou nejpřírodnější, v tom nejpřírodnějším prostředí a tam prostě řval, řvaly repráky, jo, rádio, strašný. Tak jsme teda poprosili, a sedělo nás tam asi deset těch lidí, tak jsme, tak jsme poprosili, jestli by to nemohli stlumit, trošku, ona řekla, že to teda vypne, a bylo zajímavé, že když to vypla, tak jsme najednou slyšeli ty ptáčky, šustění stromu. A hrozně se nám ulevilo. Ale začali jsme sledovat ty reakce lidí, jak najednou se podívali nahoru, na ty depráky, podívali se na nás a, za a začali se tvářit jako naštvaně, že jsme jim vypli hudbu. A to jsou přesně ty lidi, kteří nedokážou sedět v tom, v tom tichu, kdy vlastně pro ně je důležitější vřískající hudba než zvuk ptáčků a zvuk, zvuk šustění stromů a tak dále. To, to jsem byl úplně překvapený. Ale, sam, ale samozřejmě byly taky doby, kdy jsem byl podo kdy jsem byl stejný, ale byl jsem samozřejmě o dost mladší než oni. Takže tohle bych chtěl docela zdůraznit, jak je opravdu jako důležitá hudba, jak je důležitý občas nemít hudbu sedět jenom tak v tichu, přemýšlet, rozjímat. Jo. Nejlepší je právě ta příroda, ty zvuky přírody. Já třeba, když chci, mám na tyhle ty věci chuť a jsem doma, tak si třeba pustím zvuky, zvuky deště a blesků, hromu, což úplně zbožňuju. Uh, takže třeba jsou na YouTube třeba dvouhodinový videa, kde jenom slyšíte, jak klepe uh, déšť prostě občas tam zahřmí, nebo jsou třeba zvuky velryb, nebo zvuky stromů celko, jako by lesa jak tam prostě síček tam dělá prostě nějaký ty svý, ty svý kouzla a prostě slyšíte ty věci přírodní jste doma, můžete si k tomu lehnout, můžete si číst knížku a k tomu si pustit zvuky lesa to je právě ta jedna z nejhezčích věcí co můžeme dělat v rámci hudby Poslouchat ty přirozené věci, protože je to v nás zakotvené. Hudba je vlastně de facto novodobý zvyk. Jo, neříkám, že tady hudba nebyla. Hudba tu byla vždycky, ale ne v takovém množství jako teď, kdy máme zařízení že jo, v kapse nebo, nebo na počítači nebo v autě, který nám to můžou kdykoliv přehrát. Ale prostě člověk, všechno, co je pro něj přirozené z historie ten přírodní život, tak je pro něj mnohonásobně přijatelnější, příjemnější a léčebnější. Takže když si prostě opravdu pustíte nějaký ty zvuky a stačí si na YouTube napsat třeba i v češtině, že zvuky přírody nebo sounds of nature, jo? stačí si dát třeba překladač a přeložit si to, nebo whale sound, jo, jakoby zvuk, zvuk velryb, nebo rain and thunder, jo? jakoby déšť a hrom, to je prostě neskutečný. Takže to, to třeba dát poslouchám já, před spaním jsem to třeba poslouchal, zvuky, zvuky deště a hromu, protože mě to, velice, mě to velice uklidňuje, velmi se mi to líbí a vždycky se mi to líbilo. Zajímavý, když jsem měl byt, kde, kde, jsem měl střešní okno, vlastně jako jediný okno, co tam bylo, tak já jsem ho měl zavřený a jakmile zašlo pršet nebo foukal vítr, nebo byla nějaká vychřice, tak jsem si to vždycky otevřel, jo, protože jsem to zbožňoval, tohleto. A, po, a pamatuju si, jak jsem seděl u počítače e, a to okno vlastně od toho počítače bylo nějaký, no, tak 4-5 metrů. já jsem seděl a cítil jsem, jak prostě na mě stříká ta voda, jo, takový malinký kapičky, jak byl vítr, déšť, tak vlastně ta voda se mi tam rozprašovala po celém bytě a já byl tak strašně spokojený, Ž, hlavně, když jsem vždycky trpěl doma, kdy, kdy rodina seděla u televize a viděla první, kopku, první, kapku na okně, tak vlastně okamžitě vyskočili a v naprosto panický hysterii běželi po celém baráku, aby zavřeli okna, aby náhodou ta jedna kapka ne, jako nevletěla dovnitř. A pamatuju si, jak vždycky přiběhli a prší, prší, pane bože, zavři, zavři v okno. A já jsem se podíval ven a tam prostě nic nebylo, jo? tam bylo nějaký mrholení. A strašně jsem se s nimi vždycky hádal. Hrozně jsem se hádal, že prostě nechci to v okno zavřít, že, že to mám rád, ale samozřejmě nebylo mi to dovoleno, takže jsem vždycky to musel zavřít. Teď oni, ode, teď oni odešli, tak jsem si to zase otevřel. Přišli za nějakou dobu, tak jsem to zase musel zavřít, zase jsem dostal čočku Takže jakmile jsem začal být sám, sám za sebe, tak jsem si to začal mnohem více užívat. Že prostě dešť. já třeba úplně miluju být v dešti. Mm, velice, velice miluji. Být, být v dešti. Mám to rád a celkově je to pro ně příjemné a proto právě ty zvuky zvuky toho deště a těch hromů. Takže to jsem hlavně chtěl dneska se tady o tom pobavit, o té hudbě celkově, možná dáte nějaké tipy pro někoho, jestli, sem, jestli by se mu to líbilo. Já tady se můžu klidně podívat tady na moji knihovnu, co tady všechno mám protože jsem si toho velice promazával, aby mi tady zůstalo pouze to, co, to, co skutečně poslouchám. Takže tady mám třeba Brian Crane, Brian Crane, to, je, to mi dal Míra Schmidt, to je naprosto úžasná hudba, stejně jako Tony O'Connor, to je taky prostě, jsou to instrumentály, ale opravdu přírodní, krásný, na různé nástroje, úplně nádherná hudba. Daniel Landa, De facto, Disgraphics, Drvivá menšina, Eminem, Enter Shikari, Hollywood Undead, Chaos, <laughs> Iron and Wine, Johnny Cash, Karel Krill, na toho bych zapomněl, to je další český, co zbožňuju, když jsme měli vysílání a někdo se mě ptal, kdo je pro mě jakoby největší česká osobnost, tak jsem opravdu dlouho přemýšlel a vždycky, vždycky už od malička, ať už přemýšlím nad kýmkoliv, tak vždycky to pro mě byl Karel Krill. Linkin Park, Uh, pak tady mám Patrick Key uh, Pink Revolta Suvereno Tři sestry Yellow Card, tedy americký punk a mám tady Xindla X uh, spousta lidí ho nemá rádo já teda už taky ne <laughs> ale když uh, když si pustíte jeho úplně první album, návod na čtení manuálu, tak můžete si o něm myslet co chcete, ale jeho první dvě, dvě alba praxe relativity a návod na čtení, čtení manuálu jsou naprosto úžasný, protože tam jsou třeba hity jako chemie nebo Hollywood. Jo? To, to je něco neskutečného. Disgrafik, jo, já vím, že oni to hrajou furt dokola, nebo hrávali to furt dokola, ale ten text je tak geniální. A když, si, když byste chtěli, opravdu měli zájem, a co bych vám chtěl velice doporučit od něj, je dost neznámá písnička, která se jmenuje Můj cíl. A když si dáte Xindle X a Můj cíl, tak věřím, že nebudete litovat, ještě si k tomu pustit text, abyste to pořádně si to přečetli. A ta písnička, když jsem byl na začátcích mého duchovního rozvoje, tak to byla písnička, která mě úplně sesadila z jakýchkoliv trůnů, na kterých jsem seděl a možná, že pro někoho, kdo už je třeba nějak trošku rozvinutější, tak tam, tak tam není nic novýho. Ale pro mě, když, jsem, když mi bylo nějakých těch uh, 19, 20 nebo 21 možná, tak, uh, a začínal jsem s tím vším, tak to bylo naprosto neskutečné. A je to dost neznámá písnička a od něj se mi tedy líbí nejvíc. Můj cíl, Hollywood, Disgraphic, Uh, co tady ještě je, Chemie, uh, to jsem už říkal, jo. takže to jsou ty hity, který bych chtěl šířit, ne ty, ne ty zvláštní písničky, které dělá teď. Takže i když teda mám taky na něj svůj názor, tak tyhle ty písničky si opravdu velice rád, rád pustím. No, takže to se vám tady přečet, co tady mám, chaos taky, pecka, jeden z prvních hiphopů tady, nebo z prvních, no. no, taková ta známá skupina, takže třeba Vodopády, naprosto úžasná písnička. Takže hudbu mám opravdu velice rád a budeme to probírat s Jardou Greenwaldem ve vysílání, kde budeme mít o vědomé hudbě, seriálech a filmech, takže tam, tam to probereme skrz naskrz tyhle ty věci protože samozřejmě jsou i filmy a seriály, které nás velice rozvíjejí a já jsem to v tom prvním podcastu za stolik nerozebíral, ale je jich opravdu hodně a rádi se s váma o tom podělíme, protože Jarda stejně jako já zbožňuje hudbu, filmy a seriály, takže jsme na to celkem povolení. Takže i tohle to rozebereme více v tom vysílání, který bude teď v neděli 20. 5. takže pokud to budete poslouchat potom, tak si to můžete i zpětně najít. Takže no, určitě to budeme probídat více. No a to by byl asi pro tentokrát dnešní třetí podcast. A měl jsem vymyšlený téma na čtvrtý podcast, ale zapomněl jsem ho. Takže věřím, že když se uh, skutečně zamyslím, tak bych si na, ten, si na to téma mohl vzpomenout. Takže, ale určitě nebojte, bude brzy další. Protože jak jsem říkal, dost mě to baví, jenom si tak jako plácat do větru. A koho takovýhle formát baví a zajímá, tak se nebojte, že by jich nebylo dost, protože těch dílů plánuju opravdu. Budu to dělat, dokud, dokud mě to bude bavit, což si myslím, že bude hodně dlouho, jelikož na svobodném vysílači jsem udělal takových pořadů, že je vidět, že rád kecám. Opravdu jsem se rozpovídal, že jsem byl vždycky takový tichý člověk, který spíš se styděl, nemluvil. A nakonec jsem ten hlas vlastně rozvinul. Zbavil jsem se tolik toho zadrhávání, ne úplně, ale dost jsem to zlepšil. Vystředil jsem se a proto to teď můžu dělat a můžu vám zprostředkovávat určité informace v rámci, v rámci textu, což je to, co, v rámci tedy audio hlasu, což je něco, co mě fakt baví protože nemusíte se na mě koukat, nemusíte řešit, jak se tvářím, nemusíte řešit, co dělám, nemusíte řešit, že mám tetování nebo že mám rozcuchaný vlasy. Prostě jenom posloucháte a vnímáte ty myšlenky. Takže možná, kdybychom do příště třeba pod to dali zvuk zvuk deště a hromů, <laughs> to určitě ne, protože ten, komu se to nelíbí, třeba jako avata, to nechápe, jak to můžu poslouchat, protože ona, jako mnozí lidé, mají, má jakoby strach nebo respekt z toho. Tak to tam určitě dávat nebudu, protože tohle to bude bez hudby, je to pouze audio mluvené slovo, neboli podcast. Ale pokud byste chtěli, tak určitě se nechte inspirovat tím, co jsem tady říkal, a vyzkoušejte to. Protože s odkazem na druhý podcast je třeba se měnit, je třeba se rozvíjet, je třeba přijímat cizí věci, protože to, co je v dnešní době velký problém, vždycky byl a vždycky bude asi, tak je ta netolerance vůči ostatním názorům a ostatním způsobům. Protože je třeba spousta lidí, co nám píšou a smějou se nám, nebo prostě jo, píšou tam různé smysly. Nebo třeba, když sdílím něco, co se někomu nelíbí, tak se hned ty lidi ozvou a mě by nikdy v životě nenapadlo někomu něco napsat, že se mi nelíbí to, co on tam sdílí. to prostě přijde na prostý nesmysl. Prostě žij a nech žít. Jo. Každý to má svoje, zaujme to určitý kruh, kruh lidí a jsou samozřejmě stránky nebo, anebo lidé, kteří sdílí věci, se kterýma, vy, se kterýma vyloženě nesouhlasím. Ale nikdy by, ne, nikdy by mi nenapadlo jim psát a říkat jim svůj názor a přesvědčovat je o svým názoru a třeba jim i nadávat, což bohužel spousta lidí, spousta lidí spousta lidí to dělá a hodně se u nás aktivizovali teď z poslední dobou dost náboženský smýšlející osoby, který neustále k různým vysíláním a k přednáškám píšou, že prostě ty lidi jsou na cestě do záhuby, že jsou na cestí a že jediné učení je Ježíš Kristus a tak dále a ty lidé si neuvědomí, že vlastně tím, že to píšou, ty lidi proklínají, zaklínají je a vlastně energeticky jim přivolávají tu cestu do záhuby, jo, v rámci vlastní slepoty, ignorance vlastně jsou schopní vynášet rozsudky nad ostatními lidmi o tom, kam prostě kráčí. Jo, já to vedu tak, že když někdo přijde na terapii a chce vědět, co má v životě zlepšit, tak mám právo mu říct, protože přišel se ze, jako zeptat. Ale pokud někdo něco přednáší nebo něčemu věří, třeba duchovním věcem, tak to je potom to je potom jiná věc, když pak někdo přijde a začne říkat, že to jsou prostě lidi, kteří kráčí cestou do záhubinu, no. takže mazec. A k těm těm věcem, tak ještě bych chtěl říct jednu věc, takhle na závěr, trošku takovou negativnější, ale když už jsem to tady nakousnul, tak vlastně byl třeba zajímavý příběh, který mi vyprávěla, že byla léčitelka nebo kartářka, prostě někdo, kdo dělal magii, a přišla za ní velice pobožná žena, že její dcera prostě věří New Age, duchovním věcem a že vlastně je posedlá, že, jo, protože nevěří věří Krista v učení, který věří ona a chtěla po té po čarodějce, aby proklela tu svoji dceru, aby jí zemřelo dítě, čili její vnuk. Takže euh, bacha s tím fanatismem, opravdu, jo, protože jakmile se to zvrhne v tohleto tak už to není vůbec o lásce a tak dále, což si spousta lidí neuvědomuje, že právě ta láska je v tom přijímání, přijímání cizích, cizích, názorů. A pokud my tady věříme, že jsou prostě vibrace, že nás spasí třeba to, že se budeme posouvat na těch vibracích, tak rozhodně nemáme právo ostatním říkat, že pokud si nebudou zvyšovat vibrace, že jsou na cestě k záhubě a věřím, že, věřím, že to dost, dost duchovních Léčitelů a učitelů nedělá. Takže i na takovouhle věc bacha a prostě, jak vždycky říkám, žij a nech žít. Každý má svoji, svoji, svoji cestu a je velice naivní a namyšlené myslet si, že my máme je jakékoliv právo zasahovat do té cesty, pouze pokud nás ten člověk poprosí a řekne nám, že potřebuje pomoct. Pak je to asi v pořádku, pak můžeme klidně říkat o učení Ježíše nebo o nějakým buddhismu, nebo a nebo o New Age, ale nevyžádané rady opravdu nikdo nechce. Takže s tím letím bych byl rád, kdybyste, jste, taky se nad tím zapřemýšleli. Nemyslím tím, jako, že někdo, kdo nás tady hejtuje nebo nám píše negativní věci, vy si určitě ten podcast nepřem, jako nepustíte a hlavně lidi, kteří to dělají, to nikdy nepřijmou, že to tak je, takže si teď o mě budou myslet, že jsem jenom idiot. Ale i to je v pořádku. To je každýho karma a <laughs> Já jsem, se, já jsem se vážně naučil ty věci neřešit. Vážně jsem se naučil uh, neřešit, co si o mě lidi myslí, uh, protože celý život jsem měl dost velký problém s tím, že jsem neustále potřeboval splňovat očekávání mojí rodiny. A naučil jsem se opačný, jakoby opačnou věc. Jo? Takže když mě někdo napíše, že ode mě něco očekává, tak, že, tak, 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 mu napíšu, ať si to klidně očekává, ale že to je moje věc. Takže i tohle je dobrý, naučit se tyhle ty věci pouštět a nenechat se ovlivňovat jedy ostatních lidí. No a to jsme trošku odběhli od tématu, ale já se nechci nikdy držet striktně tématu, takže jsme i probdali tuhle tu věc. Já vždycky tady chci probrat věci, které jsou aktuální, které mě třeba tíží a které bych s vámi chtěl sdílet. Takže já myslím, že to bude pro dnešní podcast asi všechno. Mějte se krásně, počkejte si na další podcast, moc děkuji, že posloucháte, doufám, že to bylo dneska v pořádku a přeji tedy krásné ráno, krásné odpoledne, krásný večer a dobrou krásnou noc. Mějte se krásně, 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 mějte se krásně.